Zdravím všechny, já jsem Martin Krejčí, autor online fotoškoly a v tomhle videu si ukážeme jeden malý, za to ale velice šikovný kousek příslušenství, a totiž takzvanou L-destičku. Tohle video volně navazuje na dvě předchozí, a totiž na video o stativech a na video o takzvaném Arca-Swiss rychloupínacím systému. Takže doporučuji, jestliže jste tyhle dvě předchozí videa neviděli, abyste je zhlédli ještě předtím, než budete pokračovat. L-destička, neboli anglicky L-bracket, je Arca-kompatibilní stativová destička, která má ale na rozdíl od běžných stativových destiček dva Arca profily, jeden horizontální a jeden vertikální. Díky tomu je možné fotoaparát fixovat jak v poloze na šířku, tak ale i v poloze na výšku. Přínos L-destičky mnoho lidí zpočátku nedoceňuje. Ona totiž nepůsobí jako nic zvlášť světoborného, vypadá jako jen trochu jiná stativová destička. Ve skutečnosti je to ale strašně užitečný kus vybavení, který velice urychluje práci se stativem. Proč tomu tak je, to si ukážeme nejlépe na příkladu. Nejprve si ukážeme, jak situace vypadá, když pracujeme s kulovou hlavou a normální stativovou destičkou. Zafixování fotoaparátu v poloze na šířku je snadné, tam není žádný rozdíl. Pokud chceme fotoaparát dostat do orientace na výšku, musíme využít výřezu v objímce kloubu kulové hlavy a tímto způsobem můžeme fotoaparát sklopit o 90 stupňů. Toto řešení funguje, má ale několik nevýhod. Za prvé, těžiště soustavy fotoaparát objektiv se tím posouvá výrazně na stranu, čímž se fotoaparát na stativu stává méně stabilním. Ani ne tak ve smyslu zhoršené stabilizace záběru, ale spíš v tom smyslu, že víc hrozí nějaká nehoda, například pád přístroje na zem. Platí to zejména, pokud je stativ postavený třeba ve svahu nebo pokud není postavený správně. Druhá nevýhoda spočívá v tom, že pokud s takto ustaveným fotoaparátem začneme provádět panoramatickou rotaci, osa, kolem které se soustava otáčí, je dost výrazně mimo její ideální umístění. Toto působí problémy při fotografování podkladových snímků pro panoramata, protože se tím rozjede vztah popředí a pozadí a sousední podkladové snímky je pak mnohem větší problém složit dohromady, často je pak potřeba mnohem více retušovat a tak podobně. Třetí a z mého pohledu největší nevýhoda sklápění fotoaparátu do orientace na výšku za pomocí kloubu kulové hlavy ovšem spočívá v tom, že se tím ztrácí vyrovnání horizontu. V praxi to pak znamená, že při každé změně orientace fotoaparátu musí fotograf znovu vyrovnávat horizont. A to je celkem otrava. L-destička všechny tyhle problémy velice elegantně řeší. Při změně orientace fotoaparátu do polohy na výšku zůstává těžiště plus minus na stejném místě, při panoramatické rotaci je osa otáčení umístěná mnohem lépe pro účely skládání panoramat, hlavně ale vůbec není potřeba znovu řešit srovnání horizontu. Arca profily na L-destičce jsou k sobě navzájem kolmé. A jelikož v tomto případě nějak nehýbáme kulovým kloubem, jenom uvolníme svorku, otočíme fotoaparát a svorku zase utáhneme, vyrovnání horizontu zůstane zachované. Tedy jinými slovy, L-destička umožňuje měnit orientaci fotoaparátu mezi polohami na výšku a na šířku mnohem pohotověji a výrazně tak fotografovi šetří čas. L-destička zároveň funguje jako určitá mechanická ochrana fotoaparátu, zejména jeho levé a dolní strany. Vyrábějí se v zásadě dva druhy L-destiček. Univerzální, která lze použít s libovolným fotoaparátem, a dále L-destičky navržené na míru pro konkrétní typ přístroje. Z hlediska praktické použitelnosti jsou zcela jednoznačně lepší druhé jmenované, to znamená L-destičky určené pro přesně jeden konkrétní model fotoaparátu. Ty totiž mohou být navržené tak, že na fotoaparátu lépe sedí a že zachovávají přístup ke všem konektorům. Z mého pohledu nejlepší L-destičky vyrábí americká firma Really Right Stuff, psáno takhle. A tyto destičky jsou jedním slovem dokonalé. Bývají vyráběné z jednoho kusu kovu, takže nepruží, a jsou skutečně mechanicky přesné, takže na fotoaparátu výborně sedí. Navíc i zachovávají přístup do prostoru pro baterii a ke všem konektorům, byť někdy trochu stížení. Tyto destičky rozbalíte, namontujete je na fotoaparát a už nikdy nesundáte, protože není proč. Fungují výborně a když zrovna nejsou potřeba, nijak nepřekáží. Navíc i vypadají jako součást fotoaparátu. Jedinou nevýhodou těchto destiček je jejich vysoká cena a také špatná dostupnost v Evropě.
Firma Really Right Stuff totiž své produkty neprodává jinak než napřímo. A pokud si k ceně destičky připočtete ještě dopravu z USA, clo a DPH, dostanete se téměř na dvojnásobek ceny už bez tak dost drahé destičky. I přesto si ale myslím, že to za to stojí, jednoduše z toho důvodu, že zkrátka neexistuje stejně dobrá náhrada. Samozřejmě seženete i destičky od jiných výrobců, ale ty buď to nebývají tak kvalitní, takže jsou třeba trochu nepřesné a nesedí na tom foťáku tak dobře, anebo jsou v podstatě skoro stejně drahé, takže ve výsledku si moc nepomůžete. Takže stručné shrnutí na závěr. L-destička je super užitečný kousek výbavy, který významně usnadňuje práci s fotoaparátem na stativu, protože umožňuje mnohem snáze a rychleji přecházet mezi orientací fotoaparátu na výšku a na šířku. Jednoznačně praktičtější jsou L-destičky určené pro jeden konkrétní typ fotoaparátu spíše nežli L-destičky univerzální, protože zachovávají přístup ke všem konektorům a slotům. Nejlepší L-destičky vyrábí americká firma Really Right Stuff, jejich výrobky jsou však bohužel v Evropě špatně dostupné a při zaslání z USA vycházejí hodně draho. Tak a to je pro dnešek všechno, doufám, že vám tohle video pomohlo a zase někdy příště.